Vítám u našeho dalšího videa, či dalšího dílu ze hry Granny. Máme tu Granny jedničku a lidičky, možná si řeknete. V minulých dílech jsme to hráli na easy. Týpeček, který mě doporučil hru Horror Bravl, tak mě řekl, dej si extreme. Takže lidi, dáme si extreme. Takže, teď to znamená, že Granny se pohybuje rychleji než samotný my. Dva extra zámky na dveří a temnější mod je zaplej, ale plus k tomu mě říkal, dej si nightmare. Dáme si nightmare. A lidičky, my jdeme na to. Nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem. Přidejte super koment a my jdeme na to. Určitě to v tomhle díle buď to nezvládneme. Nebudu tu Granny zabugovávat. Teď to udělalo zvuk. Takže teď se jdeme schovat. A už tady přiběhla hned. Mělo by to být nějaký extrémně special. Měly by tu pobíhat nějaký myši. Granny vypadni. A ta Granny má jiný to. Já musím počkat, jakmile ona někam hodně daleko odstoupí. Takže jakmile to udělá ten zvuk, tak to je na nic, protože na to nejsem zvyklý, takže v easy to není v normálu, to je. Hrdu taky. Honem. Jo, a by the way, tady nám to Granny zablokovala. Takže to budeme mít teď těžší. Takže teď nemůžeme procházet tudyma, jak jsme byli zvyklí. Ale jinak tady je to jediný, kde to je zamklý. A já si myslím, já ji zkusím sem přivolat. Já vím, že to bude hodně špatný, ale uděláme, že jsem tady. Hej, Granny. Jakože teď to bude extrémně těžký. Jsi tady? Já to vůbec, zvuky nějaké. Já to nechci házet. Hej, ona buď bude někde tam, nahoře, jak to tam udělal ten zvuk, ty podlahy. A jinak je to jako hodně těžký. A já třeba nic neslyším. Tak, lidi. Kámo, já ji tam nikde nevidím, ale to je ten temný mod. Tohle už není jak easy, nebo jak ajsko. Já myslím, že ona tady je.
Kámo, tady to nemůžu. Oh my. Počkej. A už jsem někde na cestě. Jdeme dolů, protože jsem tam může, ale slunka se schovat. A jdeme si tady udělat ten rychlý přístup. Je škoda, že tady to nefunguje, že můžete vyskočit nahoru na tu záhradu. To funguje pouze v Robloxu, já jsem nehrál tu Roblox verzi. Kam já nevím, co to je. A já se celkem jako... Je to takový trošku jiný, jako ten... Ale už to udělalo konečně zvuk. Nebudeme ji bugovat. Já jsem to neskoušel, nevím, jestli to vůbec ještě funguje. Ale jako Easy Nightmare je celkem dost... Jo, to jsou ty myši. Kamo, já tě nevidím, Grenny. A chtěl bych tě vidět. Jakože ta Grenny přiběhne rychlostí. Neslyším strašně blízko. On tady pokládá ty... Kámo, já bych se asi nejlíp se skládal nějakou tu zbraň z té shotguny. A nebo, že bych nejlíp našel ten weapon key, šel bych do tamtý místnosti a střel bych jí kuší. Na saunu si nevěřím. A i tak, tady by měl být jiný ten limit. Myslím, že 30 nebo 15 sekund. Počkej, fakt vypadá jinak. Hej, já, my jsme ji neviděli v obličeji, jako. Ale můžete vidět, že ona sem ta Grenny samotná může. Já teď nechci riskovat. Počkej. Já nevím, jestli to udělalo ten zvuk, nebo... Hej, já nevím, jestli tady to taky dělá ty zvuky. Ten... Těch podlah. Že vám lupne ta podlaha. Já fakt nevím. Ale ono tak Grenny bude teď někde jako hodně blízko. Ona je prostě, já vím, kde je. OK. Kamo, čum se na tu past? Ona se hejbe normálně. A to je jiná past. To je ta Nightmare. Kámo, já slyším, jak něco furt odemíká. Hej, necháme se zavít. Grenny, přiběhni. Ale teď to bude hodně těžký celkem. Se dostat o ní. Jakože do bezpečí. Hej, jako... Grenny, tady. OK. Tak ta jsem přiběhla, jako celkem rychle. Víš, že v té Grenny na PC, když to nějak začínalo, tak tam byla baterka a cutscéna. Že jste se prostě otočila za vám a byla prostě tak Grenny. Divný. No ale teď to bude zamklý, co? Kámo, lidi, máme tu den.
číslo 3, což je den, ve kterým bychom jsme měli dokončit všechno. Patná sekund. Lidi, dali jsme to. Dali jsme si takovou na konci challenge. Kámo, při pátým dní to uděláme, kámo. To by bylo ještě víc crazy. Ok, lidi, já si myslím, že v tomhle díle bychom jsme to měli už hotový, aspoň tu grany na extrém. Ale co kdybychom si to dali? Dáme si to jednou ještě. Dáme si ještě jednou grany na extrém a teď už to fakt nebudeme nějak jako čitovat, nevím nic jako. Takže teď si to dáme pěkně, pravoplatně, jak to má být. A my jdeme. Yes, lidi. Máme to tu. Kámo, to je poprvní, co využíváme tuhle funkci. Kam jdeš? Oh ne, ona nás chytne, kámo. Jdeme se zabít. Jdeme se zabít. It's time to drink water. Ok, lidi, jdeme se prostě v té hře dobrovolně zabít. Takže teď bude hodně jumpscareů. Možná i nečekaných. Schválně, půjdeme dolů. Jdeme dolů. Mě zajímalo, jak přiběhne úplně. Kámo, já jsem se schoval do auta, ale já jsem se klikl ještě jednou. Ok, to nevadí. Máme tu reklamu. Vždycky, když je třetí den. Vždycky. Křížek. Máme tu den číslo 3.
Jakmile tady bude, tak se schováme do auta. To se mě zajímá, jak vypadá. Aha, tak ona mě jenom asi jako... Nevím, já myslel, že nějaká animace, že otevře dveře a pak jako... Nevím, něco takovýho. Den číslo 4. Lidičky, jdeme se zavít, že... To je jednoduše, kámo. Největší trh. Ona tam byla greny, kámo. Pátý den? Jako vážně. Kámo, hej. The last day, poslední den. Kam ona mě úplně doslova zabugovala. Hej, WTF, můžete mě vysvětlit, jak mě mohla takhle zabugovat. Oh yes, my tu máme tuhle smrt. Nic nevidíte, ale tam jste viděli ten, tu půdu. A teď. Grený se usmívá. A díra. Bye. Ty nás flákne. Do tamtý nechutný pasti. Tam jsme ani nespadli. A tam byla jedna. To nevadí. Takže lidičky. Pokud se vám tenhle díl líbil, nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem. Přidejte super koment a my se uvidíme u příštího videa či příštího dílu ze hry Granny Chapterů, protože to ještě taky nemáme dokončený. Tam bych se taky možná ukázal ten extrém. A pak ještě Granny 3 a tam taky extrém. A pak už konec. U Evil Nun jsme si ukázali extrém a tam nám to mega úplně hustě šlo. Ale tady... tady nám to nepůjde. Takže lidi, děkuji, že jste sledovali a jinak.